Žáci ze Sudici začátek školního roku zpříjemnili výletem spojeným s opékáním v Třebomi. Jedná se vlastně o Den s přírodou, který pořádá Sudická škola jako každoročně, vždycky na začátku školního roku. Mají dneska tady taborák udělaný, opékají se tady parky, aby poznali, prošli trochu Třebom, jak vypadá Třebom na konci světa, jak jsme, že? Tak si ta škola prošla i k nám, přišli se podívat do vesnice. 7. třída, 12 dětí se vypravilo letos do Třebomi. Po občerstvení v podobě buřtů si žáci prohlédli okolí. Na hřiště nové se podívali, ještě se podívají na to druhé, co se staví, jo, co ještě se dokončuje, sem se finišuje, tak se podívají. No, k kostelu projdou se podívat, projdou vesnici. Obec Třebom tento výlet aktivně podpořila, a to i přípravou ohniště. Hodně dělali pracovníci úřadu, připravili tady obecní, co jsou tady na úřadě. A já myslím, že je dobře, že škola něco takového vymyslela, takový pochodák, je to dobrý nápad. Během opékání panovala výborná nálada. Žáci nemuseli sedět v lavicích, ale užili si ještě další den na čerstvém vzduchu. Ráda bych řekla, že hodnotím velmi kladně tuto akci, protože vlastně i obec Třebom nám vyšla stříc, připravila tady vlastně to pohoštění, to místo pro děti, a počasí vyšlo, děti jsou v přírodě, takže určitě krásná akce. Z Třebomi Markéta Aníková.